Někdy můžou být dlouhý, zvlášť ty poslední před Vánoci. Tak co takhle si to čekání na štědrý den trochu zkrátit divoškama? To by šlo, ne? Tak jdem na ně. Krásný večer. Začneme hned jednou dobrou radou. Nechali jste si na zahradě napuštěný bazén a už na něm máte led, tak pokud si nelibujete v otužování v ledové vodě, divošky radí na ten led v žádném případě nelézt, i když na tom otužování prý vážně něco je. Tak teď vám, pánové, prozradím jedno tajemství. Věc, která prostě zabírá na každou ženskou, zaručená tutovka. Hraní na hudební nástroj. Když chlap umí na něco hrát, ať už je to kytara, bubny, housle nebo klidně foukací harmonika, tak je to prostě děsně sexy. Čím jsem starší, tím náročnější mi přijde vychovávat a hlídat děti. A jak to dělají ty mámy, co mají doma třeba dva nebo tři prcky, tak to zatím vůbec nechápu. Asi ty věci už prostě tolik neřeší. Koupí novou mouku a zametou. Mě by šiblo. Natáčení i pár vteřinové reklamy zabere spoustu času a příprav. Když pak přijde den D, tak všichni doufají, že všechno pošlape jako hodinky. Někdy ale stačí zdánlivě malá chybka a už se to veze. Snad měl alespoň kameraman zapnutou kameru. Podle mě je to totiž natuty lepší než původní scénář. Jak vypadají vaše rána, když zazvoní budík? Patříte mezi ty, kteří okamžitě vystřelí z postele, nebo to jako já odkládáte, kam až to jde? Tenhle krasavec je ukázkovej zástupce druhé skupiny. Takhle přesně totiž vypadám já, když se po pátém odloženém budíku konečně vyvalím. V dnešním Top Staru vás čeká například rozhovor s Evou Holubovou. Zavzpomíná na pelíšky a prozradí, jak bude trávit Vánoce. Počkejte si na to, už za chvíli.